Tak jen, dámy a pánové, jdeme sundavat vyprcaný světýlka. A sledujte to, docela to musíme sundat, ty vole. Jdeme na to, sledujte mě, jo, uzránky. No, dáme na chvilku rozsvítíme ještě jednou. Bliky, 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 blak, blak, blak. Bliky, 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 blik, blik. Tak, dáš to šlupku. Asi doma, vole. Tak já už vypnu, naschranou. Tak a jdeme to sundavat, čurani. No, a jdeme to sundavat. No jo, no, už to skončilo. Jedna féra skončí. No, a bude to. Namotáme rychle. Nebudeme se s tím srát, ty vole. Sundej se, ty sráčis. Jedna končí, vole, etapa, vole. Ty vole. Sundej se. Tak. Jedna etapa končí. No. Prcaný ty vole. No, sundáváme. Prcaný. Jak se jinak máte? Petře, co, jak se máš ty vole, uzerant? Jak se máte vy lidičky? Doufám, že mě budete mít, že mě sledujete. Tak. No vidíš, a jedny světýlka už jsou sundaný, dámy a pánové. Jo, ještě nebrikuje prodlužovák, ty vole. Čuraní. Tak. No, a ani to nebolí, víš co? Sundáš to, no a jdeš do prdele. No. Sundáš další setla. No. Zase se to musíš vyndat. Ty vole, ještě bouchneme prodlužovák, ty vole. A sundáš si to čuraní. Takhle to sundáš, vole, sleduješ dolů, ty vole. Prdele. Jo, sundáš to. No, sundáš ty. Ty, ale pítka vyprcaný, vole. Kurva. Nebudeš se s tím vůbec srát. Jo. Prdele. Vyprcaný pásky. No. No a za chvilku jdeme do kuchyně, dámy a pánové. Ale se tam přilepilo do prdele zase. Jo, nepřilepilo. Dobrý. Musíš to i sundat z toho, víš co? Tak je to v prdeli. Dámy a pánové, jak se jinak máte? No, ještě dneska to uvidíte, to video. Doufám, že na něj koukáte. No, Petře, koukej se na to video do prdele. Co je? Já už myslím, že se mi dojplo. No, ty připínáčky tam zatím nechám. Bych věděl pro příště, ty vole, jak to tam bylo, víte? Nebo je taky sundáme. No, mohli bychom, viď? No, taky sundáme. Prdele. Musíme se s tím strát prostě. Jo. No. Nesmíš prostě se s tím srát. Jak se s tím budeš srát, jde to do kopru. Tyhle, proč tyhle ty... Já to chci mít rovně. Vole. No. Tak to namotám, vole. A teď příští rok budeme mít jiný světýlka, dámy a pánové. Příští rok už nebudou rampouchy, ty budou odpočívat možná. Uvidíme. Tak já ještě sundám ty příslavky, jo? Lidičky. Tady ten nesundám, protože ten... Píčo... Ten nesundám, ty vole. Já mu musím trošku pomoct, vole. Tak, pojď. Ty srači. Ty vole. No jasně, padej dolů, vole, ty srači, prcany. Tak, skač, vole. Tak, a ty připínáčky si dám zatím sem. Jo, někam. Co když... Ne, do toho to nebudu dávat, do čeho to budu dávat ty připínáčky?
bych se mi zase nestratili, ty vole. Sakra. Připrdaný, ty vole, vypínačky. Počkejte chvilku, hned jsem tady, jo? Vydržte. Vydržte. Připínáčky budeme dávat. Tady do toho třeba. Tak. Já jdu za vámi. Vydržte. Undi prdí. Oprdele. Jau! Prcání do penile. Takhle. Tam nedošáhnu do prdele. Musel jsem víc do vzduchu. Jeden. Pojď, ale. Ty vole. No a teprve teďka, když už jsem tě ty vole z toho vyhákl, ty vole, ty kriple jeden ze strany. No, jeden. Pojď. Tak. Tamhle se dostanu, to musím zjistit židle, vole. Vydržte. Vydržte. Tak. Ty vole, já jsem vás chodil do prdele. No, prdele. Srač, vole. Dobrý. Tak, nahoru, Martine. Tak. Jeden. Pojď. Hele, hni se. Ty vole, tady ten jeden zase se nemůže hnout, ty vole. Já mu pomůžu, vole. Já mu dám, vole. Tak. Dobrý, takže první okno máme hotový, dámy a pánové. Přesuneme se do kuchyně, vole. Jdeme na to, máme na to vždycky 6 minut. Tak já to stopnu, jo. Jedeme, dámy a pánové. Tak, teďka se vrhneme tady, dámy a pánové. Zase nedá nic dělat. Ještě jsme ti to hodně do prdele. Dámy a pánové, zase zablikneme. Trošku. Jedem. Ty si pojď sem, hanem. Pojď sem k nám. Tak, no. Zablikuj nám ještě. Děkuji, Jessinko. Tak a jdeme to sundat. Zasneme. Tak, já to jdu sundat. Čurani. Fakt, že nespadne to. Držte mi palce, čurani. Čurani. Je konečně, tady, dobrý. A zase tu děláme to samý, dámy a pánové. Zase vymotám rychle. Prdele. To bude velmi jak násinka, ale. Čurani, tak co je? Pojď. No. Čurani. Tak, zase to takhle hezky to. Pojď. Čurani. Ty čumrde. Pojď dolů. Tak. Teď si to takhle hezky zamotám aspoň. No, už mi to tady padá, vole. Sračíku. Dámy a pánové, se mě potí jak krocan. Jo. Tak. Aha, já to mám ještě zapojený, ty vole. Čurani. Vypoj se. Čurani. Zůstaň. Tak, opatrně zase zamotáme světýlka. Tak, sundáme zase přísavky. Zase nahoru. Ve spaní, ti ne? Já vím. Ty pičole, zase. No jasně, to je ono. Proč se to z toho... Vyhádni se! Ty vole. No, já vždycky musím pomáhat, ty vole, s tímhletím. Prcanec, vole. Pojď ale. Ty vole, netoč se. Bude zeměkčí jak zvola. Hej vole, proč se odhákuješ od toho? Takhle ani se. Ty sráči. Vole, tak co je? Ty vole! Ale proč se nehákneš, vole? Či vole.
Běháky se. Vole, tak co je to? Či. Magozín, ty vole. Přísavky, vole. Jak se hení? Piči mrdskej kokote. Čurák, vole. Se to ani nehne, víte? To začíná, vole. No. Tak, teďka sundám ty rambochy. Jdu nahoru do vzduchu, ty vole. Čurani. Zase tady ty vyprcaný pásky. Tady je zase ta páska. Dobrý. Páska 1. Páska 2. Páska 1. Páska 2. Páska 1. Páska 2. Páska 1. Páska 2. Páska 1. Tak. Páska 1. Páska 2. Šurani. Páska 1. Nezalepuj se. Páska 2. No a je to, dámy a pánové. Sundám ještě ty přísavky, vole. Trcaný. Jo. Čurani. Hni se. Ale. Pojď. Ty vole. Oni jsou tak nacuclí, ty vole. Že jim budu muset pomoct. Tak, no. Šurani. No a je to sundaný, dámy a pánové. Jdu dolů. Tak. No a vrhneme se, dámy a pánové, na stromečky do obýváku. No. Tak. Odneseme. A jdeme na stromečky asi. Tak jo, sejdeme se na stromečkách. Dámy a pánové, jsme tady. Jsme v obýváku. Jo. Naposledy vám zabrejkuje ještě tento krásný stromeček. Vám zabrejkuje. Jo. A tak já vám zabrejkuju. Vydržte. Jo. Naposledy vám zabrejkuje stromeček. Ještě vám tady zasvítím tyhle ty žárovky, jak to mění ještě jiný barvy. Jo. Jak vidíte, jak brejkuje, jak stromek brejkuje, jo, krásný stromeček, jo, je to fakt pěkný. Tak, já už to vypnu, čurani. Tak, vypneme stromečky, počkej, musíme vydat prodlužovák, čurani. Tak, stromeček jdeme sundávat, dámy a pánové. Prodlužovák hlavně. Tak, prodlužovák se taky schová, dámy a pánové. Tak to zabrejkuju s tím. Jo. A prodlužovák se schová. Tak. A teďka
Dámy a pánové, jdu sundávat výzdobu. Jo, momentíček. Moment. Tak. A jdeme na to. Dámy a pánové. Já si k tomu pustím, nepustím si ještě k tomu nic. Kolik hodin? Kolik máme hodin? Mě by zajímalo, kolik je. Do prdele! 17:45. Tak, pokračujeme ještě k tomu, bohužel jsem to uměl vypnout do píči. Tak, jdem to sundávat. Tak. Jo, než ty ozdoby sundám. Jo. S tím se nebudeme srát. Pak ty bonbony sundám. No. Pardon, to se budu muset dávat dohromady do píči videa. Kurva, dámy a pánové, to v prdeli. Kurva, kam padáš? Spustat, kam jsi spadla? Pojď sem. Jo. Takže to sundám rychle, dámy a pánové, do píče. To se musí všechno sundat. Jinak to nevidíme. Sundáme ty bonbony. Jde o hovno. Už teďka. Ty bonbony nevím, kam budu dávat, ty vole. Vlastně do tady toho stráče asi. No. Dámy a pánové, to je něco dobrýho. Prdele. Doufám, že se vám to video bude líbit do prdele. Tak jsem z vás prdeli. Ty vole. Kde jsem teďka přestaň? Teď se nechoď. No. I tady sundávám ozdoby. Tak. No. Paralelní šrouby. Ani jeden stromek, teda ani jeden bonbon nespad, ty vole. Letos. Takže jsem si nemohl říct žádný bonbon, když teda jsem si bral, jo, bonbony, normálně. To je jako žádná ta, ty vole. Lidičky. To je žádný takový, ty vole. Vidíte? Takhle. No, je tady nějaký bonbon na zemi. No. No, paralelní šrouby. No. Tak takhle si sundáme do prdele, píči. Máme po Vánocích, víte? Takže je to v prdele, že už to musíme sundávat. To se nedá nic dělat, no.
Jednou ty Vánoce končí, do prdele. Jo, tak já teď ještě k tomu sundám asi ty rampouchy. Sundáme ještě ty rampouchy, ještě ne? Tak jo. Čurani. Sundám ty rampouchy. Tak. Já si to musím nějak pomoct. Pomoz mi! Pomoz mi. Když objímám stromeček, víte? Jo. Jo, pojdu. Jak to tady je? No. Chyba tady se jde zavít ozdobu, vole. Tak. Jde to dolů rychle. A ještě uděláme ten dole ten stromek, no. Teda ten, tamhle na rohu ten stromek musíme udělat ještě, no. Tady máme ty rampouchy, dámy a pánové. Jo, tady je ten, jak je to spojený. Tak, si to namotáme. Takhle, tak. Máme další rampouchy sundaný. Tak, teďka světýlka. Tak, pojďte. Tak, stromečku. I tam jsou ještě ozdoby, jo, ale to bychom se moc držovali do prdele. To já nechci. Hej, tak jsem motrý. Pojď. Teď jsem ty vole, že jsem na mě nevyfotil vůbec stromeček, ty vole. Letos. Teda minulý rok. Ty vole. Letos jsem nevyfotil na mě stromeček, ty vole. No, ale taky pak ukážu video. Jaký jsme měli krásný stromeček. Že jo, lidičky, doufám, že se vám líbil můj stromeček. I ten druhý. Tady ještě pak uvidíte. Já se to tady trošku posunu. Ty vole, kam tam chceš? Počkej, ještě se nevolákuj. Zpátky. Ty se náči. Zpátky. Ty vole, proč to tady? Jdu zpátky. Ty vole, jak to tam zpátky, ty vole, to nejde. Ty vole. Jsem to vohnul, ne? Proč mi to tam nechce spadnout? Ty vole, co teď? Ty vole. No, puste. Tak, děkuju. To je už teď. Ty vole, teď jsem tomu dal, ty vole. Lidičky. A to si nemůžu otáčet, to prdele. No, a můžu mu sundat světýlka. Ty nejdražší světýlka, co máme. Dámy a pánové. Ale posun se ještě trošku, děkuju. Ty vole, tady je bordel, budeme muset luxovat, ty vole, ještě. Ale to až s vámi zavolám, ty vole. Undibádi. No. To až s vámi zavolám už. Prdele. Ne, internet, pozor. Pojď. Ty vole, už to padá. No. Tady musím točit jak párek, ty vole. Lidičky. No. Za chvilku to máme sundaný, ty světla. Když se to něco neposere. Teď mi to vzalo i bonbon, ty vole. Normálně, teď to sebralo i bonbon. Co drzí ty světýlka, ty vole. Ježiš, nejtancuju, píči. No, co jinak, lidičky, jak se máš, Michale, ty vole? Undibárej, prcanej.
Ty vole, jsem to vyndal už, ale tak už to chci. Už budeme dole, konečně. Možná to zamotal jsem dobře. Ty vole, tak pojď ale. Jo. Ty vole, ještě půjdeme jedno kolečko. Jak to tady je? No půjdeme ještě jedno kolečko, ty vole. Iči. Tak ještě jedno kolečko teda. Dámy a pánové. Že se ho přestaň. Tak ale puse. Tak. Ať se to nezdržuje, vole. Au! Takhle. Ty kriple! Prcanec. Pojď. Bude ještě došlápnutý, vole. Pozor. Takhle už se pust. No. Tak máme to dole. Světýlka. Zase, víte, dámy a pánové. Jako proč je tady ta motanice? To jsem nepochopil. Pardele. Čekajte, já to rozvážu. Hlavně se mi to rozmotá, ale to by mě pana stral. Tady je motanice nějaká. Nechápu proč. Já to stejně tady odmontuju. Tak. A serem na to. Tak. Ještě tohle. Dámy a pánové, sundáme ještě těch zbytek ozdob a jdeme na poslední stromek. Dámy a pánové. Tak. To by jsme měli. Šurani. Tak, poslední ozdoby jdeme sundat ještě, pak ho dáme jenom na zem, dolů. A pak už vám zavolám, nebojte se. Teda ještě ne, ale budu se snažit co nejdřív už vám zavolat. No. Už se vám budu co nejdřív snažit zavolat, ty vole. Lidičky. Ježiš, tady jsou ozdoby po zemi. Ty vole. No. Můžu se luxovat, no. A teď tu špičku dám do prdela dolů. Lidičky, jdu to dolů, no. Pst, pst. Tak. Vše dole. Tak. Dobrý. Teď se bavím si ještě, co nemám tady v tom pardálu. To obejdem. Ale tady jsou ještě bombony. Bombonek aspoň, tady vidím. Tady. No, ještě někde možná něco bude, ale... Až tady ještě něco stromečku, vole. A mi se neklepej, vole. No jo, ještě tady mám, ještě tady mají bombony. Ty vole. Jo. Ještě tady je bombonek poslední. No, už je to všechno. Takže se přemístíme na poslední to. Tak. To pak odneseme, až budeme volat, víš co? No. Tak. Že takhle. Takže pík. Jo, tady zatím nechám ještě ten stromek. Ale budeme je odnášet. Ty. Už. No jo, vypadává to z toho.
Takže dámy a pánové, přemístíme se jenom tady o to, abyste mě koukali na moji stranu druhou. Tak pojďte. Doufám, že tady udržíte vás tady někam. Tady třeba. Ne. Ty vole, kam vás dám? Třeba tady. Vidíte tam na stromeček ještě? Tak tady ještě vidíte naposledy brejkovacího stromečka. Já ho pak přinesu sem doprostřed. Sem doprostřed dám. Tady, no. Takže tady vidíte ještě na chvilku brejkajícího stromečka. Tak. Ne, nezasínej se. Děkuju. Tak dámy a pánové, pokračujeme, jo? Čuraň. Tak, já ho vypnu. Čurana. Vypneme mu světýlka. Tak. Dámy a pánové. No a je to. Takže prodlužovák. Takže už jsme ho zasli, dámy a pánové. No. Čuraní. Tak, další prodlužovák můžeme uklidit. No, Petře, ty vole, zase dělat straně, až bude vypínat tu hvězdu, ty vole. Jak tě znám, Petře, ty vole. Nerozpotávej se. Prdele. No. Tak, dámy a pánové, já vám přinesu sem doprostřed, abyste to viděli tady, no. Čuraně. Tak. A je tady herbanátek. Tak. No. Tak, a vy mě nevidíte, ale. Já vás budu muset dát někam do vzduchu, ty vole. Kam já vás dám, ty vole? Prdele. Sem? Asi sem, no. Tak. Čurani, vole. Karcaný. No. Co dáme hvězdu? Ale to se mělo. Ale to nevadí, to takhle vyháknem. Tak, hvězdičku uklidíme. Tady do té krabičky. Ono se to rozkládá, ty vole. Ty vole. Ta krabička je na píču, vole. Ale ještě trošku poslouží. Dobrý. Tak to vysadili. Teď mu sundáme ozdoby zase. Zase ozdoby pár. Musím najít něco malého na ty ozdobky. Kurva, co bych tam dal? Děsníko nemáme na ty ozdobky, se prdla nic, tyhle. To je v prdeli. Tady, jedině. Tak pojď. Jdeme na to. Ukáž, kolik to má. Nechám tam do 30 aspoň. By to mělo nějakou velikost, ty vole. No. Sundeme to, sundeme. Ty vole, kam jsem to hodil? Ty vole. Ještě dám křečkům, ty vole. Toho, vole. Si píchnou, vole, do toho, vole. Přísavku, vole. Teda přísavku, vole, ty. Háčky. Tak, ale sundáme nejdřív rampouchy, jo, dáme provedeme to. Asi jo, asi nejdřív ty rampouchy. Čurani. To jsou miniaturky, no, tady ty. To jsou miniaturky. Rampoušky. To jsou miniaturky, no, tady to. Jsem rád, že jsem je koupil, ty vole. Tyhle ty miniaturní rampouchy. Tak. A jsou dole, ty vole.
Miniaturní rampoušky. Prdělní šrouby. Tak pojď, ty. A bude. To jsou fakt miniaturní rampoušky, dámy a pánové. Zase zamotáme. Do prdele. Tak, miniaturní rampoušky, vole. Sranda musí být nějaká. Tak teď dáme světýlka čuraň. Zase se mi tady zasek bonbon, ty vole. Háček, vole, no, pozor, háček. Háčky hlavně ničejí, ty vole, světýlka. Jo, takže musíme pozor dávat na světýlka hlavně. Už vypadají koule, ale. Ty vole, prcená ozdoba. Píči puse. Proč se tam zamotáváš, o píči? Ty vole. Si to jí do prdele, já to nevidím. Už tady bombony. No, je to dole. Tak. Tak, to bychom měli. Pak vám ukážu, ty vole, ještě, jak to tady mám, ty vole. Čurani. Kolik to má? 22, dobrý. A tam to má nějak 12 nebo 13, ty vole. Možná 14, ty vole. Ty vole. Ty, tady do prle. Ty vole. Už to bude hotový, dámy a pánové, pak to budeme odnášet dolů. Oni už padají sami ty ozdoby. Normálně. Oni se mi pomáhají sami, ty vole. Normálně.
Čurani. Někdo bude zase ten, ty vole. Čuraněk. Píči, ty vole. Samý. Tady bude. Stromečku. Máš tlustý sklo. Takže dámy a pánové, to spančin pičnko. Se blížíme skoro do finále. Dneska jsme sundali jenom to, co jsme měli. Dámy a pánové. Ty vole, jsme to spadli někam. Jo, tady ještě toho je. Dámy a pánové. Dal jsem tam to hodně, no. A tady ten stromek. Tak ještě sundám možná ještě jednu věc, dámy a pánové. Ještě sundáme jednu věc a to je pod televizí ty setílka. A ty hned i vyhodím, protože tam je prasklý kabel, tak je hnedka i vyhodíme. Tak, máme to, nemáme to ještě sundaný. Ještě ne, ty vole. Tak, dobrý. Teď už by měl být snad sundaný definitivně. Není ještě není. Ještě jsou tady jízdoby. Ještě jsou tady. A tam ještě vidím. Tak. A pak už by to mělo být definitivní, snad. Pak už nevidím žádnou ozdobu. No, tak budeme končit, dámy a pánové. Ještě musíme sundat tam ty sedla. Takže dobrý, ne? Tak jsme to sundali. A tady ještě jedna je. Ozdůbka. Tady taky. No a už se dostanu do prdele, vole. Iči. No, ale my ještě sundáme totiž tyhle ty setílka. Pojďte se podívat. My ještě totiž sundáme, dámy a pánové, tady ty setílka, tady ty. Víte? Také je zasnu. Čuraně je zasnu. No. Tak. No, ale my uděláme jednu věc, dámy a pánové. Aby jsme je příště už nemohli používat. Tak koukejte. Jdete kabel. A je to v píči. Tak. Příště už se nebudou používat. Dámy a pánové.
Takže takhle. Nevím, co teda. A my ještě můžeme trhat, jestli chcete vidět. Ale, jaký budu trhat ještě, ale. Pičovata. No tak to jsou jenom ty setlo, tělo. Tak, takhle, takhle máte jeden řetízek, ale. Jo. Aby je nikdo nemohl příště používat. Tak je natrháme. Ty vole. Píčava je skurvená. Kurva. Skurvený. Jo. Já jsem taky mohl použít ty, no. To už tak budem trátovat. To už nikdo nebude používat. To už nikdo nepoužije, vole. Tak, ty se vyhoděj. Šup. Tak, dobrý. Dobrý, tak to bychom měli. Tak dámy a pánové, máme to srovnaný, ale ještě uděláme jednu věc. Pojďte se mnou. Pojďte. My musíme vzít ještě ty setilka, co jsou tady, vlastně. Kam jsem je dal? Jo. Tady ty setla ještě. A tam pouchy. Čurani. Vezmeme. Tak. Dámy a pánové. Teď vám to tady ukážu, jak to vypadá. Počkej, si bacha. Jdi. Jo, teď vám ukážu, jak to vypadá, když je všechno sundaný, jo. Dámy a pánové. Jo, sleduj. To je, vidíte. Jo, vidíš to, vole, jak je to všechno sundaný, vole. Dobrý, tak já se teď pro dnešek s vámi loučím. Tady ty stromy odneseme s vámi, jo, a necháme si tady jenom tady ty svítící rampouchy se svícnem. A u segry, prsatici, zase nesvítí hvězda. No, zase tam nesvítí hvězda. Ty vole, tak to musíme pustit. Tak jo, tak se mějte hezky a zase někdy se na vás těším u těch dalších zbylých. To je první pokračování. Čau!